České sklářské vzdělávání má své kořeny už v roce 1763. Zrodilo se v dnešním Novém Boru a prvními žáky byly děti místních sklářů. Tradiční umění tam mistři oboru svým žákům předávají dodnes. Jejich současnou tvorbu si teď návštěvníci mohou prohlédnout v zámeckém areálu Ctěnice. My jsme celou výstavu koncipovali tak, že se tady představí právě ti studenti té vyšší odborné školy a částečně také pedagogové, kteří působí ve škole, ti mají své práce, svoji volnou tvorbu vystavenou ve sklepení Ctěnického zámku, což je i krásný prostor na návštěvu a zase po dlouhé době zpřístupněný pro veřejnost. Výstava představuje téměř 200 skleněných exponátů. K vidění jsou nejrůznější sklářské techniky, ale i tradiční nebo moderní design. Všechny předměty, které tady jsou, tak jsou vlastně takové zvláštní svým designem, mladým. Je to jak bílé sklo, tak samozřejmě i barevné sklo, takže všechny ty sklářské technologie, které oni se tam učí. A ty předměty, které tady jsou, tak jsou to prostě věci, které jsou i funkční, které se mohou používat. Prohlídkou skleněných exponátů to ale pro návštěvníky nekončí. Muzeum si pro ně totiž připravilo také bohatý doprovodný program. Ten program má za cíl právě prostřednictvím takové interaktivní procházky výstavou představit sklo, jeho vývoj, jeho užití, jak v minulosti, tak v současnosti. A právě v závěru po tom programu jdou tady do té dílny, kde si potom vytvoří malované okénko. Programu s hlubším zaměřením na technologii výroby skla se pak mohou zúčastnit i vyšší ročníky základních škol nebo studenti gymnázia. Objednávat se mohou na e-mailu lektor@muzeumprahy.cz. Výstava s názvem Naschle na skle na zámku Ctěnice bude návštěvníkům přístupná až do 13. října.